Joe, tohle je Hot 16 Challenge. Nominace od Fold. Yes, Studio One. Yo. Hot 16, dostal jsem pozvání, dík, nepočítal jsem s tím beatem, je to můj gym. Psaní je pro mě jak raz, dva, tři klik, proto jsem fit, proto mám někdy, neřeším nic, neřeším vládu, tam jsou naprogramovaní jak skripty, asi jako by neviděli lidi, ej. Nevědomí plint, nevychovaný psi, sypu tu flow jak strouhanku do mísy, nemůžeš mísit skills, z čísly, výzvy mám rád, proto plním je střízliv, písmem svým, i když je covid, ty pohyb a já píšu víc než kdy předtím, i když jsou všichni kyselí ksi. Ty jedinej jsem šťastný jako vždycky. Jedu si s Károu, Alfou, JDD. Pro mě to není jen auto. Mezi tím, co kolem řeší karanténu, na ně seru. Já jsem blázen, vadí mi i špinavý zrcátko. Všude kolem nominace, nominovaný jsou děti. Při poslechu chce se mi fakt zvracet, ble. To co dělám, dělám roky, dva roky. Popálím bomby ven, ale nepálím bro blunt. Zpomalíme tu flow, wow. Pohejbám pár sek, hoes, blow. Těším se na svoji show, yo. Chytám ten beat do rukou. Napsaný během pár hodin se nestydím, za to kvalitu mám velkou. Hot 16, oni ví, wannabe, chtěli by být jako já, rapovej démon. OK, tohle byla moje 16 a já bych chtěl nominovat Janus Two Face a Jerry. Peace.